Logan, what's going on with you? I'm over Turbon. I'm going after Pointer. So what else is new? Pointer has the nanovirus. Can you check what's at T7? It's some location on Turbon. Wait a minute. It's a construction site for a Cortec water station. They started working a month ago. So now we know what they're planning to do with the virus. Colonists don't have much time. A while back, this wouldn't have bothered you as much. That's not the point. I'll prepare the scans of T7 for you and try to find out more. Thanks. A pak to letíme, to je nějaká pouštní země nebo co? A my si ještě můžeme vybrat dokonce, a jo. Já jsem si, že to bude prostě pokračování, že prostě budeme prostě pokračovat s tím, co máme z minulé mise, nebo z minulé části mise. Tak tím líp. Teď taky zase nevím, jestli mám zase bude to odstřelačku vzít na to, protože fakticky nevím teďka, co si budeme jako do nějaký základny, nebo zase budeme v nějakém jako úseku, kde prostě musím než ho projít a až pak dostanu základně, fakticky nevím, takže si zase vezmu asi odstřelačku. Teraz vezmu tady tu asi. Že možná tady tu, tam se vejde víc, nevejde vlastně, jo vejde se, tady sem víc věcí, takže no tady to, ještě teda vezmem Magdunku, klasika. Zas vybavení, munici takhle. Dvě tyto krabičky a tři tyto krabičky. Tak a tak. No, vybaveníčko, dalekohled, jasná věc. Takže tady máme i maskování, doufám, že nebude potřeba, jo. Uvidíme, když tak si to dáme, že jo. Tak jo, začátek mise, takže zadržet Pointera před použitím nanovidu, on to chce už rovnou použít, jo, aha. No dobrá, no. Ježiši. Vlastní kontejnery s nanovirem musí se dostat přes životní stanice Cortechu. A planetě Trebon, jo. Jo, jo. To tam vlastně říkali, no, něco s Trebonem, no, že to je planeta, aha. Vole. Wow, jaký to vypadá pěkně. To asi nebude nic pouštního, jak to tak vypadalo, no. Taková hnědá planeta, že jo, tak co si máte myslet? Asi jsme zma v základně, takže to je zas možná zbytečná ta ostřelačka, no vidím. Landed. Any trace of Pointer? He's probably already with the virus inside the complex. You gotta hurry. V komplexu, jo, aha, to jsou nějaký taky nějaký doly, ne? Hele, můžu si zjít Valkra? Výtečně, můžeme si zjít Valkra. Tak půjdeme s Valkrem. Když to tak vidím, tak bych možná byl i rychlejší pěšky normálně. No vidím, můžu si dát trojčku, ne? Můžu a to mi nic nepomůže. Ale zas budu taky trošku odolnej, no, proti těm baklažanům. On to je nějaký jináčí dron, ne? On by vypadal dřív jinak. Vážně nemůžu jít rychlejc, nebo jít spíš. To není ani bugina, to bych uvítal víc než tohle drona. Co si tam otáčíš, blbče? Tak je to celkem znát, že ta odstřelačka má takovou menší průbojnost. Ale počkej, tamhle je ten. Tamhle máme transporter, možná bych ho mohl použít a dostat se tam rychlejc. Tak nic no. Tímto se to zamítá, protože tam ani nelze jít. Do té budovy. Jak je to fakt znát, tyjo, prostě na tři rány a pak je to právě mrkev. A je, to jsem si zas teďka dal. No nevadí, co ty máš teda u sebe, ty máš zase tady, proč máte takový blbý zbraně, byste měli tady normálně zase ten samopálek, nitrona, to by to bylo dost lepší. Já to cvrlíkám, já tady ale s tím asi nejsme časové omezení, takže bych teoreticky mohl i použít toho Valkra, že jo. Přece jenom jako když použiju Valkra, tak budu jako víc skrytej, že jo. Takhle jsem přece jenom jako víc na odstřel, takže asi to tak udělám. Ojojoj. Mně sem přijeli dva chlapci. To nebylo pěkné, já to tady zase nemám uložený, že jo. Jaj. Jako jak jsem tu znovu teda už... Zase jsem si tu druhou střelačku, jsem to tak viděl. A... Ježíš. Jsem si překoukal mandarinku a jak mi tam trošku kyselých... Zbytek prostě nějakých kyselých šťáv mi tam trošku... Vlítlo. No to je jedno. Prostě to byl trošku takový nechutný pocit, chuť a pachuť. A dobrý, prostě budeme kračovat dál, no. Prostě jsem si vzal tu novou střelačku, tu lepší.
účinnější, kdyby náhodou, a uvidíme. Nějaká rychle teďka po nich střílet, dokud nestřílou, oni střílou po mně. Jsou to fakt nějaký jináčí, že jo, droni. Nemohli jsme ty Valkři. Proč vůbec nereagují? Co pak na tu dálku mě nesejmuli nebo co, už málo mohli střílet. Nevím no. Doufám, že teda přes tyhle ty... budu moc nějak přejít, doufám, že mi tady nebude nějak bránit. Ale jasně, počkej, on jde po mě střílí bazukou, já jsem si myslel, že to vybuchlo, jako jsem to zničil. Tamhle je ten Shour, byl to on? Asi nebyl on úplně. Můžu vlít takhle nahoru? Nemůžu. Jo, zas dva droni, teď už po mě střílí. Už je to celkem bolestivý. Dobrý. Výborně, zabil jsem mi celkem dobře. Ani mi moc neubrali, spíš vůbec, mi spíš ubral tady ten zmetek s bazukou. No to nebylo asi tady ten ještě, ale nějaký zmetek tady byl s bazukou, no. To tady vybuchlo, že jo. Mě to vypadá celkem jako fakticky zajímavě, zas. Musím říct si, že teda... čekal jsem tady ten konec. Ty koneční mise jako nějaký horší, že to prostě bude furt nějak stejný, ale... jako vypadá to dobře. Musím říct si. Takhle jako ty krajiny tady těch, jako tady to údolí a takhle, když to řeknu takhle. Tady v těch, tady nějakých písečných, možná něčem takovým prostě dolech, asi to jsou doly, něco takového, dejme tomu, bych to nazval. Tak jak vybít ty baklažány, teď tamhle toho Valkra, ještě toho druhého Valkra, krásně vybít. Výtečně, uložíme to tady rychle, já si rychle doplním ještě tekutinku. Já jsem měl dojít, jo, pro plnou, už mám prázdnou, už mám vypito. Můj grapefruitek došel. Nevím, jestli to bez něj zvládnu. Tak, výborně vymří, chlapče, super. A počkej, to teda vlastně máme daleko, jo, že takhle, musíme celkem blízko. Nanovirus, tak já musím spěchat, je, jako kdyby tady bylo časově omezené, tak bych zase aspoň věděl, jakoby, jak si můžu dovolit zdržovat, tady prostě teďka nevím, jestli... to prostě je úplně jedno, zda jak dlouho tam dojdu. Ano, fakt vždycky musím prostě spěchat, takhle tady prostě není ukázané. Je celkem škoda, kdyby tady bylo prostě jasně ukázané, že fakticky musím spěchat, třeba nějaký 20 minut se tam dostat. Tak jako prostě by to bylo o ničem jiným. A je, musím je samozřejmě zdržet, no jo. Museli tam vole odbouchnout most, takže tím pádem to musím zase vzít zpátky. A střihnout to nějakou další cestou. Teďka teda momentálně jako nevím úplně, kde by se jako měla nacházet, jo, popravdě. Protože jsem tohleto, jak jsem říkal už předtím, prostě tyhle nehrál dál, takže absolutně nevím. Teda, že by to šlo přeskočit. Což možná i půjde, že jo. Jen nevím, jestli to je jako hlavní úkol. No jestli to spíš sem jako mám mít, jestli se fakt nemám mít jinou dima. A hlavně mi řekněte, kde ten Shulin je, co teďka po mně tady šije. Mě tady. No tak kde je? Ani daleko hled nic neukazuje. No tohle bych nepřeskočil ani kdybych chtěl, ty vole, to ne. To by mě zajímalo, odkud po mně šije. To je divný. No nic, tak musíme se vrátit zpět, jak jsem si to myslel, no. Ještě nedá bych mohl zkusit ještě tadyhle, tak jsem si myslel, že... myslel, no spíš... já to zase melu, jsem si tady všimnul, že tady ještě něco bylo, takže... leda, že by to ještě tadyhle bylo, než bych se úplně vrátil. Víte, tadyhle, že bych po těch skálech mohl tam třeba vyjít nějako. Hele, on tady dokonce tady je, a je, tady je takový... výstupek nahoru, tak to tam bude ono, já to zkusím a uvidíme. Nicméně... vypadá, že asi... přijdeme o našeho milovaného Valkra, což nevím, zdali úplně chci. Ale co on to nějak půjde, že jo? Kolikrát jsem se tady kolikrát jsem se tady nachodil, že jo, bez jakýhokoliv vozidla. A už tady po mě někdo šije. A kde pak je ten chlapec? Nyní je tady nahoru ještě. Jestli to opravdu nebyl tam ten, jak tam po mě šil, že jo, právě. Jinou není zrovna, nikoho tady nevidím, nikdo nebyl nalezen, spatřen, takže fakticky nevím, uvidíme za chviličku. Jo, tamhle. Nějaký pan odstřelovač.
Dobrý, každopádně byl to pan odstřelač, už to není pan odstřelač, už je to mrtvej pan odstřelovač. Vítečně, tak jo, půjdem sem to a uvidíme, mohl by tady ze zbytku něco být, aspoň nějaké vozidlo, jako nebránil bych se tomu, aspoň tady nějaká ta buginka, to bylo úplně nejlepší. By to mělo za chviličku proštrádovaný, jak jsme na tom teda? No to jsme za chvilku trádnu, tak to jo. Se blížíme celkem rychle, já to tady uložím. Tak a... Vypadá to, že teda jdu správně, no, že to dál povede. Taky mi se samozřejmě napadlo, že by se třeba mohlo pak zpřístupnit ten transporter na začátku. Ať třeba ten náš, nebo ten nepřátelský, který tam byl, že jo, v té budově, do které jsme nemohli sice vlézt, ale byl tam. Tak to mi taky napadlo, že by se pak, kdybych se tam vracel, že bych to pak mohl vyzkoušet, no, kdyby to nezafungovalo. Ale naštěstí jsem si tady to na tohle vzpomněl, no, že jsem si tady všimnul právě tadyhle toho vyvýšení, že by tam jako mohl jsem vylíst, no. Jedině dobře, protože bych tady zase musel bloudit a zdržovat to a bloudit a zdržovat to, bych úplně nechtěl. To je tady to teda, jo, to se mám přesně jít, jo. Oj. Oj, oj, ahoj kámo. Ahoj kámo, nechceš náhodou jdou vymřít. To bude, že toho vydržel chlapec, jiný tady skáplou hnedka na začátku. Nebo jakoby při nějakých dvou, třech výstřelích. A tady ten jako teda držel fest, jako. To jsem jako střílel celkem přesně do něj, se mi zdálo. Nevím, ty taky každopádně vymří. Tak, výborně. Dál, je tady ještě někdo. Nějaký baklažánek čeká na odstřel. Jako nějaký barák na odstřel od naše brichty. Třeba? Taky? Asi ne. Asi ne, výborně. Jo, tady byl kulomet, já jsem si říkal, že to bylo něco takového. Nicméně, já bych teďka hlavně potřeboval přesně tak životy. A tak by to možná něco chtělo akčnějšího, protože jdou to kus, no radši mu brokovnici. Nevím, jak to tam bude. S tím pointerem, že jo. Jak bude, či nebude protestovat. No bude naštván, či nenaštván, že se mu tam... Ale tak to zase vyměníme, to zase vyměníme. Že jsem tam šel si za ním. Pro nanovir. Si nebude úplně nadšen, takže proto preferuji radši něco na blízko. Než jako odstřelačka ta úplně efektivní na blízko fakticky nebude. Tak jo. Ak sakru. Ak sakru, tady musí mít jinou kartičku, tady musí mít jinou kartičku. Jo dobrý, má kartičku. Má kartičku, výborně, já si tady sem tam ještě nábojnice, to víš, že to jde, super, zdravíčko. Tak jo, jdeme tam. Wow, to bude taky asi náročný, bude se zasmít určitě, no jasně, ochranku tady má, to už vidíme. A ne úplně malou. A taky tady určitě bude mít... Ježiši, jaká kanonáda zase, ty vole, tam zase pěkně na prdel. Taky tady určitě bude mít životy, ne, pak. Že budou vidět životy, nebo to takový, jakoby zase... Ten... Souboj. Veliký souboj s panem velikým. S panem... Šéficem, zrádcem. Asi bych ho takhle bych ho nazval. Šéfis, no, prostě. Tak honem. Nábojničky... Životečky. Máš ještě životečky, výborně, mají tolik nábojů, ty vole, fakticky jako dost. Přehršel, možná bych si tady mohl říct spíš takhle, sem dát ty náboje, ty to... Myslím, že jsem udělali dobře. Že Magnumku, pak tady já Magnumku využiju, že jenom občas. A to jenom díky tomu, že mi došlo náboje do tohohle právě dojdou. Tak, tyhle tak si nastavíme. Je už tady nikdo není ještě. Co tady jest máš v bedničce, ale to jsou granátky nějaký, to nepotřebujeme, to ani nechcem. No, to nic, to nic. Hele, uj. Žádný kecání nebude, nic, on si tak úplně odkráčí si tam prostě jak pán, že jo. Ale jak to, že on je tu zbraně, jsem tady tu zbraně nechtěl mít. Ty boho. Honem aktivovat, ty boho, uložit, rychle to tady uložím. Možná nepoužít kromě do útoku, když tam aktivovaný úplně to zdravíčko, nemám úplně do uzdravené. A já jsem si měl vzít ty granátky přece jenom, protože tady jsem celkem v pasti, a dobrý. Prostě stačí prostě opatrně vypnout a pak ta dělostřelecká, no dělostřelecká ne, ale prostě střelecká, nevím, co jsem chtěl říct. Prostě, že těch nepřátel tady bude málo a bude to taky lepší. Samozřejmě, že jo. Nebudu se tak hutně na prdele budu stávat.
Tak jsem to chtěl říct, prostě jsem to zase chtěl říct jináč, to jináč to podat. Jinačím podání to říci, ale nepodařilo se, bohužel. Nenašel jsem ty pravé argumenty pro to, abych to řekl jináč. Ale dobré, tohle, že vůbec se nestřílej, jako zase si jako nestěžuji, jo, jen se celkem divím, že jsou zase úplně prostě nějaký světý. Vůbec si to nezajímá, že jim tady prostě chlapci vybíjejí, že prostě na tohle budou sami, ten si to už uvědomil chlapec, no, což je celkem pozdě, když už tady jsou všichni mrtví. Z jeho řad, no, tamhle ještě jeden nahoře, to jsem si teda nevšiml. Ostatně jsem si ani moc nemohl všimnout, protože celkem dálka, to sklo a takhle. Samozřejmě teda on je ukázen na radaru, to jsem si teda jako mohl všimnout zase. Nebudu tvrdit, že zase jako jsem si toho všimnout nemohl, jo. Tak počkej, teďka kam je to zavřené, že tam nebudu moc jít. To si určitě on zavřel, takže musím říct, že tady to nemám jinodima, no, jasně. Projít to jinodima, to tady uložím. Nevím zase, jaký tady, jakýmu odporu tady budu čelit. Jak hutnému. Jakože celkem asi dost. O, co jsem... Strikáte rypák, chlapci, co jsem strikáte rypák, to nedělejte. Vy už se dostanete, jako teďka jste dostali už. Varování sice přišlo trošku později, ale dostali jste varování, nemůžete říct, že ne. Vlastně vy už vlastně nic neřeknete, ale co ty za smelu prostě. Blbosti, tak připravit se na to psychicky na další nátlak. Ojojoj. Zde bude dosích baklažánů, počuji tamhle nahoře. Tamhle chlapec nahoře, výborně. Kde jsou ty další, kde jsou ty tak... Tamhle nahoře, jeden bude, jo, nikde. Dobrá, tady aktivují zdravíčka. Tak, vymři, chlap, co vy, tej! Tyhle, oni tady mají kulomet. No, to jsem řítí, to je jasný. To jsem vůbec nevěděl, že tam je kulomet. To bylo celkem nepěkné. Mít takhle kulomet, rafinovaně to nám dát, no, rafinovaně, ne rafinovaně. Tak jo, chlapci, znovu upozornění, neříkejte sem rypák, ho přesně dostanete. Tak, no, předtím to bylo možná trošku efektivnější. Já jsem trošku víc dostal... Co to? Ne. Proč? Proč mi tam nefungovala myš? Proč mi nefunguje tadyhle myš? Co se to sakra stalo? Mi nefunguje tady myš. Tady jo, tady nemůžu vyhýbat. Co to je? No tak já to dám ještě jednou, co? Mi neříkej, že to ještě nakonec nějak takhle technicky posere, prostě. Zrovna když mám tenhle konec mise, jo, skoro, asi. Nevím, no. Tyhle fakticky já si nemůžu hýbat tady, co se s tím stalo? Dobrý, dámy a páni, už jsem to zase vyřešil, fakticky nevím, čem to bylo, prostě jsem jenom vypnul hru, restartoval jsem to. A zase jsem si musel nastavit všechno nastavení od znova, protože samozřejmě ono se to vždycky musí přeměnit, že jo. Ať už grafika, tak i ovládání prostě hrozný. Tady to mají fakticky blbost. To prostě to bude jeden z velkých mínusů, no, až budu hodnotit hru, protože furt to nastavovat při každém prostě, i když minimalizujete hru nebo tak něco, prostě musíte furt prostě od znova všechno nastavovat. Ta grafika zůstane, to je pravda, ale grafiku musím pak nastavovat, když to vypnu hru, no. Prostě nechápu to. Doufám, že teďka už to nějak nebude zlobit, že už to prostě vydrží. Tady brzy tady tu misi dokončím, tak snad už. Asi mi to naznačuje, že už bych měl skončit jako úplně. Dneska jsem toho teďka celkem dost jako nahrál. Tak jestli toho nemá už dost, třeba takých počítaček. Oj! Oj, no ale si jsem zapomněl ten kulomet. No jo. Tak bacha na něj, už na to nesmím zapomínat. Už na to nesmím zapomínat, že to je přesně ono. Počkej, je to ono? Jo, je to ono, dobrý. Tak jo, asi teďka aktivují ty životy. Já ho nemaklo vypreme. Tak, dobrý. Jsem měl cít nějaký ten granátek od těch mrtvol, co tam byli, že jo. Bych udělal líp. Tak, výborně, kulomet je zničen. Ale ty už střílej po mně, jaký tam ten kulomet měl ještě další, ty jo. Tak, ty taky vymřejí, šuli ne. Kde jsou ty další, jo? Tamhle. Je to krabicí. No zatím má... Jupočka, on to přežil, aha. Tak to pak jo. Nechceš spadnout, Jantare. Si nechce, no, chlapec, nevadí. No, život si teda vemem. Tak, půjdem sem to. Počkej, to je zamořené, aha. No, tam se určitě bez tak bude skývat ten matlák. Tady není žádný žebřík, jo je.
tam to bych to tím otevřel, že jo? Jo, počkej, takhle. A bylo by to hotové, snad. No, parádis, tak... Ne, počkej, teď ne. Do prdele. Či kde je? Jo, tamhle. Ja, co tady nechceš najednou, zrovna když tady chci hrát s počítačem, tak musíte přijít, baklažáni. Jako prostě se nemohli vydržet, jo, na deal. Ach, už jste taky nezdořácení, mi nenecháte natlakat tam pár těch z... A tak děláš si ze mě prdel už. Tohle, proč se musíte zrovna teď chodit? Nemůžete vydržet? To je naschválné, to takhle mají udělaný naschválné. Vy se musí kdykoliv teda prostě přijít, tyjo, když se snažím dělat ten počítač, tyjo. No už teď zase to tady vidím.